vozidlo zájmové, nebezpečný pachatel, který jede v koloně, zastaví na křižovatce na červenou. Policejní hlídka dostává informaci o zájmové osobě, dostává popis vozidla, popis pachatele, registrační značku. Při průjezdu zjistí, uvidí vozidlo pachatele, takže se otočí při nejbližší vhodné příležitosti do protisměru a bude se snažit zahradit cestu tomuto vozidlu. Následně dostává informaci i druhá hlídka, která jede na pomoc té první hlídce. Dochází k zahrazení cesty. Pachatel nerespektuje pokyny policisty a snaží se z místa ujet. Nyní dochází k pronásledování vozidla. Vidíte, že ty dvě hlídky spolupracují, policejní, a čekají na chybu pachatele. Leckdy se stane, že při pronásledování dojde k dopravní nehodě, policista dojíždí, provádí zákrok následně. Tady vidíte další vozidlo, které je doproti, pachatel zase uhýbá, vyjíždí ven z prostoru. Policista se rozhodne provést násilné zastavení a blokuje. Druhá hlídka zablokuje vozidlo. Jeden, ta druhá hlídka má význam, že vypomáhá tak, aby zablokovali pronásledované vozidlo. Následně dochází k zadržení pachatele.